Takže vítám vás tady u dalšího videa. A dnešní videu vám vlastně ukážu, co máme všechno za zvířata, protože jste úplně nevíte, teď jsem vám tady ukazovala jako nový lajdu, takže vám to ukážu, co mám všechno za zvířata. Jo. Takže začneme tady v obýváku, kde máme ta akvárko s rybičkama takhle krásně. Tam je tam někde Freddy, to je velký přísavník, ten je asi schovaný, jo, tam vzadu je, ale je to blbě vidět, taková veliká lodi, nevím, jestli to uvidíte. Tamhle. No, je to blbě vidět. Tam je, ale mě blbě vidět strašně. Tady je hraňák, nemůžete vidět. Tady máme Lajdu, nebo Larinku, Lárii. A tady máme klec s Pepíkem, tam je Pepa, to je náš ptáček, papoušek. Pak tu máme Lokouška, prostě kocoura. Jo. Jak musím najít ostatní kocoury. Ještě vám tady ukážu počítače, máme taky rybičky. My máme docela dost zvířátek. A tady jsou ještě dřeva. Je to zatměný zvenku. Vlastně střechou na dřeva. Protože teďka dělal střechu, že jo? Takže to vypadá, kdyby tam byla tma, ale to světlo, takže to nevadí. A tady máme holky, jsou takové spolu v jednom pelíšku. Amalka, Gracinka. Amalka je bílá a Gracinka je černá. Oni jsou takové v jednom pelíšku spolu, holky jedný. Je, hele, Lokounek. Přišel. A tady přiběh náš malý kluk. Čárlínek. Tady je pán. A tady už je Alvínek. To je taky Alvin. Takže máme tady Lokiho, Alvina a Charlieho. A pak máme holky tady dvě. Koukám, že Charlie šel dělat zajímavé věci na záchod. Pak tam máme dvě rybičky tady dole, Pepu, Láhru, nebo pejska a ptáčka. A to je asi tak všechno, co máme dole, myslím. Jo, je to všechno, co máme dole. A pak vám ukážu ještě zbytek nahoře. Na rajčata jsem si tu udělala, zastavku na rajčata. Vážně výborný Charlie. Vylez ze záchodku jít škrábat. On vylez ze záchodku a šel škrábat tamhle žíželu. Krabicovou. No. Nekoukej na mě tak, Charlie. Jak je trošku prasátko tady ten. To je Alvínek. A ten je trošku prasátko. Protože když se vykaká na záchodě, tak neumí za sebou zahrabat. Neumí. Tam tady proběh Charlínek. Tam má na gauči. A Alvínek to neumí pro sebe zahrabat toho vínko, když jde na záchod. No, Alví. Přidej se. Asi se nepřizná. Tak už jdu nahoru po schodech, tady není nic moc vidět, tady je tma. Jo, a koukám, že tady upadlo to, kdo to tady? To jsou blázníci, oni tady nemají to, jak po celém domě, jo. Musím poskládat, jsem to tady takhle poskládala. Mé Mickey Mouse. A Charlínek tady pochoduje. A teď šel dolů. A koukám, že to z toho spadlo tady to, protože to tam je, aby to mamce v noci nesvítilo do ložnice, aby mohla spát. Že má takovou ložnici úplně přímo naproti tomu, takže aby mohla spát. Bude krásná žilba. Ahoj Luxinku, ahoj Emeraldy. A já tu mám teda takové rybičky. A ještě tu mám křečíky. Já koukám, že tady mám kus ohlávky. Tady je teda Betinka, já nevím, jestli uvidíte. Lára, ty neřvi. Strašně neřvitý. Láru jsem zavřela venku, aby neřvala na holky moje, viď? Viď, Betty? Tady je Betinka. Takhle přikryjím, jo? Ale já se bojím, abych ne přimáčka za řeči, nebo něco. Takhle to vyženeme, ať se... A tamhle jsou už tam zpátky, no. A tady máme někde malou paní, nebo není malou, ale není malá, ale je to Betinky ségra, jmenuje se Sára a se k ní blbě leze. Čiže tu mám tak ještě dohala prostě sedlovnu pro šlajchy. A je baráčku. Tady je paní, neboj Zlaťo. Tady máme Sárenku.
A můj druhý křeček, takže jak můžete vidět, mám 2 křečky. Nejprve jsem měla jednoho křečka, což byla Sofínka, a ta mi umřela. A byla to docela rychlo smutno. Potom jsme si vzali 2 křečky. Arnolda a Sněženku. O Sněžence jsme si teď mysleli, že je to kluk, takže jsme si spletli. No a byl to kluk a holka a měli spolu bohužel 5 dětí. A holky byly tady ty kleci a v tady ty kleci byly kluci. A v té kleci, kde byly holky, tak jsem musela oddělit maminka a i Sára se musela oddělit, protože Betinka kousala z ničeho nic a prála se s ostatníma. A kluci se taky práli hodně a mamka si musela vzít Batmana do práce, to byl jeden kluk. A ostatní kluci A ten druhý kluk zůstal naživu. Byly to 3 holky a 2 kluci. Kluk teda potom o prázdninách umřel, takže už mám jenom 2 holky. A tatínek s maminkou taky umřeli, takže mám jenom Betinku a Sárinku. A měla jsem ještě druhou Sofinku, kterou tady paní malinko pokousala, nebo poprala se s ní. A pak umřela. Nevím na co teda, ale našli jsme ji pod tím zeleným dole, leží mrtvou, takže... Takže no, paní, měla depkavá. A jsou vlastně zvířata u mě v pokoji. A teď jdeme vedle do pokoje. K mý sestře, prosím pěkně. Tady zavřel, mám si někdo na vás. A tady má Teodorka, moje ségra má králíka. A teď je teda se školou na výletě v Itálii, takže si tady můžu s Teodorkem klidně podepkat ho, protože se toho nevšimne, nebo jako nepřijde na to. A tady má rybky. A to jsou její zvířata, jo, a má to binec jako, nevím, nějakým tanku. Takže to radši víc nebudu. No a to jsou vlastně naše všechny zvířata. Máme jich docela dost, já vím. A já teda doufám, že se na toho videa líbilo, pokud jo, zapomeňte zanechat like, odběr a mějte se krásně a čusík.